Tak ahoj, já vás vítám při sledování dalšího mýho videa a v tomto videu bych vám chtěl ukázat fantomový zesilovač, který se připojuje mezi v podstatě anténu, co vám vede ze střechy vozidla, a mezi rádio. Tenhle ten modrý fous se potom připojí k vývodu přímo na ISO z rádia. Dost často se mě ptáte, k čemu vlastně ten remote je, tak slouží právě pro tenhle ten fantomový zesilovač. Není to vůbec nic složitýho a pomůže vám to poměrně dost s vyhledáváním těch stanic. Dost často se vám určitě taky stává, že když přejíždíte, máte naladěný nějaký rádio, přejíždíte mezi jednotlivými okresama nebo vyjíždíte z velkých měst, tak vám ten signál slábne, autorádio začne vyhledávat nejsilnější stanice a přeladí vám to. Tak tohleto v podstatě by to mělo do jisté míry zlepšit, pokud máte v pořádku tedy samozřejmě tu anténu a nejsou tam nějaký jiný šotky. Kdyby vás to zajímalo, kolik to stojí, tak dá se to koupit dneska úplně všude, jak v shopech, který se zabývají audio soustavama do aut, nebo i různě v hobby marketech. Je to v podstatě fantomový zesilovač, stojí to 130 korun, až třeba 150, 200, 300, záleží, jak výkonný potřebujete. Dost kecání, jdeme se podívat, jak se to montuje do toho auta. Tak, tady máme ISO kabel. Snad první ISO kabel, který držím v ruce na svém autě, který nemá punk, což je neuvěřitelný. Možná to bude taky tím, že to je nový. Tak a tady si sloupneme etiketku Remote Control. Jo, standardně to bývá modrobílej kabel, ale čert ví, jak ty výrobci dneska přemýšlejí. K tomu se vlastně připojí tenhle ten modrý fous. Ten je opatřený nějakým pinem, tak ten dáme do prdele. Koupil jsem si kulatý fastony, takže to uděláme krásně, aby měli elektrikáři radost, až na to budou koukat. Odizolovačka. Nějak. Tak. Takže mám v plánu to připojit na ty fastony, tak aby se to dalo do budoucna třeba odpojit. Ale samozřejmě fantazii se meze neklade, takže čokoláda v nouzi postačí. Ale já, když jsem to teda se rozhodl dělat na video a mám už takový krásný kabely, tak jsem si řekl, že to budu mít prostě pěkný. Tak. Takže si to pěkně napájím. Ještě jsem si tady, abych to měl úplně dokonalý, pořídil smršťovací bužírku. A můj oblíbený olovnatý cín, protože s bezolovnatým cínem já prostě pracovat neumím. Jak tam není olovo, tak prostě pájku do ruky neberu. Takže jo. Jo a ještě tady se musím pochlubit s epickým hrotem na trafopajce. To jsem koupil v Elektru, je to prej nějaká, nevím, asi novinka. Já to teda vidím poprvé v životě, protože já jsem byl schopný třeba během jednoho pájení dvou kabelů mít třeba 4 očka přepálený, protože neumím pájet. Tak tohle to je prej nějaká speciální ocel nacínovaná, nabodovaná a neměla by se zničit, takže jedině dobře. Uvidíme. Ten prodavač, co mi to teda prodával, tak říkal, že něco podobného mají i v NASA. No a co je dobrý pro NASA, tak je dobrý pro nás. Tak jestli nekecal nebo nedělal si ze mě prdel, tak bychom mu možná mohli i věřit. pěkně pocínovat. Samozřejmě nejdřív si sem vložíme božírku. Teď bych potřeboval třetí ruku, tyhle. Proč člověk má jenom dvě ruce, když by potřeboval někdy i tři? A některé zvířata na světě mají těch rukou víc, i přestože je nepotřebují. Takže tady si to takhle hezky vohnu. Tady si dám takhle do toho pěkně ten drátek. A ještě si budu muset pořídit asi ty kleště na všechny tyhle ty koncovky. Už nad tím přemýšlím několik let. A ještě jsem teda jako se nerozhodl nějaký pořídit. Tak, teď to prohřejem a pořádně procínujem. Plně na jedničku. Pro jistotku. Sice tam bude asi odpor jako kráva, ale na to serem. Tak. A tady taky. Tady jsem byl moc rozvášněný, takže to takhle zcvaknem. Chtělo by mi to drželo spíš ten kabel, než tu měď v něm. Tak a tohle nevím, jak funguje, jestli se to rozmáčkne, ale asi se to rozmáčkne. Když tohle moc rozmáčknout dobře nejde. To byl takový faston kulatý, na kterým byla taková plastová sračka, která se právě měla zmáčknout za pomocí těch kleští, který nemám. Takže takovou tu modrou plastovou sračku jsem z toho dal do prdele. A rozhodl jsem se, že to tam připájím, protože já tomu nevěřím, když to není připájený. No, musím říct, že ten hrot je teda fakt jako dobrý. Pro takový amatér, jako jsem já. No a máme to připravené. Teď už v podstatě jenom připojíme faston. Přetáhneme bužírku. A zavalíme zapalovačem. Takže jo. Doufám, že to je ta smršťovací, protože bych se asi posral, kdyby nebyla. Jo, smršťuje se. Je to ončo. Tak. To už se asi nerozpojí. Tak, dal jsem tam tu smršťovačku, protože víte co, jde tam 12 V, nechcete, aby se vám to někde ukostřilo kolem rádia, aby to zbytečně zajiskřilo za jízdy, tak proč ne? Takže jo, takhle to máme. Tohle jde do rádia, tady ještě nějaký, zdálo by se punk, ale ne, tohle to je jenom pojistka pro rádio, která se dá připojit a nastavit, že rádio bude fungovat jenom, když je zatažená ruční brzda, tak to asi úplně nechceme. No a pak je tady ještě zdroj na parkovací kameru, takže je to takhle obmotaný, aby mi to nikde nepřekáželo. Tohle to asi ještě ustřihnu, tuhle zlodějku, vidíme, když tam bude překážet. Takže fantomový zesilováč je připravený. Tohle to píchnete do rádia, do tohohle toho píchnete v podstatě anténu ze střechy, celý to dáte tam, kam to patří, no a mělo by to fungovat. nevidím jediný důvod, proč by to fungovat nemělo. Ještě si to tady možná trošičku natočím, aby se mi to zbytečně nepřekáželo. Tady bychom mohli nějaký binder a tady bychom mohli taky něco vymyslet, aby to vypadalo. A nebo tam dáme tu smršťovačku, to se tam už asi nevejde, ne? To mám moc málo. No, nevadí, takhle tady takhle přibindrujem, za to se nestřílí. Tak, otázka pravdy, teď si ukáže. Nevím proč, ale prostě tohleto mi do této posrané oktávky nejde zacvaknout. Jestli máte někdo dvoudynový rádio v oktávce a jebete se taky s tím letím jako já, tak mi napište do komentáře, protože já si nemůžu pomoct, ale prostě já si myslím, že ten rámeček je větší, vole, než by měl být, protože to rádio v tom jakoby je na volno. Tak nevím. Tak. Chvíle pravdy. Tohleto by chtělo asi fixnout. Nemám elektrikářskou pásku, protože už jsem jich koupil asi 15 a vždycky je někam položím a když je potřebuju, tak je prostě nemám. Takže aby to nějak drželo, tak to tam takhle aspoň heftnu tou papírovou. Já mám prostě strach, že když to tam budu zasazovat, tak by mi ten kabel mohl vyskočit. Takže tohle je taková pojistka ze zoufalství. Se mi to stalo tisíckrát i na normálním rádiu. Vždycky jsem to tam takhle oblepil a poprdeli. Tak, připojíme ISO kabely. Na druhé straně do rádia. Tak. Tak, hoši, je to tam. Teď tuhle tu celou mistrovskou kabeláž někam nacpat. Tyvo, jak tam nacpu to rádio a zjistím, vole, že to nebude hrát, nebo se to odpálí, nebo se to nějak posere, vole, nebo něco, vole. Tak mi jebne. No, ty vole. A je to tam asi, kurva. To je fuška, ty vole. Ty vole, to byl zase výmysl, dvoudynový rádio do oktávky, ty vole. Proč jsem se na to radši nevysral? Však to tam ani nejde dát, ty vole. Drží to tam pěkně na hovno. Což se teda jako vůbec nedivím. Nějak to tam teda jako drží. Tyhle, schválně mi napište, kdo máte dvoudynový rádio v oktávce, jestli se vám to taky takhle sere, nebo jestli se to sere jenom mě. Tak. A chvilka napětí. No, podívej. Country, Radio Z, Rock Radio, neskutečný. Budovami vojenskými. No, kolor, tak oši, paráda, už tady chybí jenom východní Němci a máme to úplně kompletní všechno. Takže já mám radost, rádio maká, No, samozřejmě to budu muset ještě vyndávat jednou, protože budu muset připojit parkovací kameru a ještě dalších x 500 tisíc asi věcí, takže ještě to bude mít dohru. No ale aspoň vím, že to funguje, takže super. Tak fantomový zesilovač už máme namontovaný v autě, byl jsem to projet a musím říct, že to hodně do jisté míry fakt pomohlo. Tam, kde jsem neměl na svém oblíbeném rádiu signál skoro vůbec, nebo se mi rádio automaticky přelaďovalo, tak teď už mám ten signál v podstatě stabilnější a funguje to úplně dokonale. Neříkám, že to je úplně stoprocentní, myslím si, že tam bude ještě někde problém s anténou na střeše, ten konektor je poměrně dost zrezlej, takže si myslím, že problém bude ještě i tam, ale už teď to pomohlo asi tak o 1000%. Rádio hraje krásně, čistě, nešumí to, ve větších městech je ten signál v podstatě dokonalý. Takže pokud i vy budete mít někdy problém s naladěním svého oblíbeného rádia, tak tato srana by vám mohla do jisté míry pomoct. Pokud používáte něco jiného, nějaký jiný zesilovač, tak mi určitě napište do komentáře, rád se přiučím. I když tohleto funguje poměrně spolehlivě, tak si myslím, že budou na trhu dneska už i daleko lepší vymoženosti, než je ten fantomový zesilovač. Nicméně za 130 korun je to poměrně dobrý upgrade. Já vám děkuji za shlédnutí tohoto videa až do konce. Budu rád za nějaké vaše postřehy do komentářích a zase někdy při sledování mýho videa. Ahoj!